Jednou krásného dne mě neznámý muž vyhodil z domu a musel jsem se buď odstěhovat a nebo zaplatit 36 taků diamantů. No a pokud vás zajímá, co jsem udělal, tak sledujte dnešní video až do konce. Jojo, kluka no a já vás jídám dnešního nového videa a lidi, jak můžete vidět, tak já jsem dneska tady společně s Dalem na jeho terase. Čau, Dalo. Ahoj, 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 zdraví vás oblíbený pejskovitý youtuber rasy pejska rasy dala, dalo. Jo, jo, přesně takhle dělá. Možná si jako tak nějak říkáte, co tady děláme. No, já jsem totiž dneska bylo udělal na přespávačce, že jo, teď už je druhý den, teď jsme tady dojedli výbornou mrkvičku, co tady dalo, nachystal. No a vypadá to tak, že já půjdu asi domů tak nějak, no. Přece jenom je nějaká jedna hodina nebo takhle a já mám ještě pár věcí, co musím udělat, takže jo, dalo, takže se asi měj. Jo, tak čau, víc. ok tak čau. Dobré, se, čau, čau. No nic lidi, tak já se jdu tady dolů No a půjdu směrem k mému domu Takže jo, tady Dalovi takhle krásně zavřu kažte sedí tam, to jo už tam nesedí, no tak šále se točit No ale já tady takhle zajdu k mému domečku No lidi, počkat, jak to že je u mě otevřeno A, kdo to tam je? Ehm um... Dobrý, dobrý den, den, co děláte v mém dobrý domě? Dobrý den, pane, dobrý den. Co děláte v mém co domě? Co tady pohledáváte? Jak co pak tady pohledávám? Tohle je můj barák. No, dobrý den, vy budete asi pan Klokan Australský, mám pravdu? No, jo, jo, dá se říct, no, jsem to já, no. Co, co vy tady hlavně děláte? Jak to, že stojíte před mým barákem, byl jste teď uvnitř? Hmm, pozor, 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 jak před vaším barákem? No, však. Před státní institucí momentálně stojíte. A přecestátní institucí, co a to má do, znamená? předstátní čase... institucí, která je veřejně přístupná publikum, protože je v tuto tu chvíli na prodej. Mám to tady černé na bílém na tomto je? exekučním listě. Můžete se na Exekuč... to podívat? Lidi, já dostal ex... Co to má znamenat? Vy vůbec nevypí... Pokud na nevíte, co je to exekuce, tak je to v podstatě zabavení veškerého majetku při nezaplacení nějakého dluhu. Vy vůbec nevypadáte jako nějaký exekutor, co tohle má znamenat, prosím vás. Jako já jdu hezky Vypadám, hezky Ej, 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 okamžitě se vraťte zpátky, ne, spátky, ne, ne jo, dobře, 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 Dovnitř, jo? Dobře. Jak vidíte, vraťte mi ten papír, já vám to přečtu. A, do, dobře, tak jo, tady to máte jo lidi, no, tak Zde na, na papíře je napsáno Vystavená exekuce panu Klukanu Australskému na 36 celých 000 rovných staků diamantů. 36 staků diamantů, kde to mám sebrat? Nebo víte co, já to mám tady uvnitř z toho domu, tak já si proto zajdu a hned vám to... Ale, vnitř, ale, ale, to... Tak přesně to mě vůbec nezajímá. Ty diamanty patří k té exekuci, jo? Jak a to vzhledem patří? k tomu, že exekuce funguje tak, že vám byla vystavena exekuce na 36 staků diamantů, tak 36 staků diamantů pokryly tu exekuci, no a barák... Vám se brali za to, že ten dům zaplatí uh, různé ty poplatky, které souvisí, tedy s tím exekutivní. to má znamenat? O čem to... <tějí> Takže ten barák je už momentálně na prodej v tuhletu chvíli. Samozřejmě můžete si ho zpátky koupit, pokud budete chtít, pokud máte ty peníze ale vzhledem k tomu, že jste pouze jenom klokanský... Otro, kterému bylo všechno zabaveno a byla mu vystavena exekuce, tak pochybuju, že si to budete moci koupit zpátky. Ne. Takže já vás žádám, tahle ta exekuce vám může celkem teďka k ničemu. Jediné, co s ní můžete udělat, takže ji můžete použít místo toaletního papíru, ale ne rozhodně v tomto domě, protože ten záchod, co je v tom domě, je už teďka pěkně všech, co tam přijdou se podívat, nebo toho, kdo si dokoupí. A no, tím a mezi si budu to hezky potřebuje. No to, to, v žádném případě, za chvilku jsem zpátky s 36 taková diamantama. Jo, tak to bych teda rád viděl, ty oh, kokaní teprve se uvidí. Tak lidi, normálně já jsem dostal exekuci. No a on tam tečel na ten můj záchod, no to je hru no lidi, jako vypadá to na takové dvě možnosti. Buď se budu prostě muset odstěhovat a nebo získám nějak 36 taků diamantů, ale kde to jen tak jako seženu? To lidi a zrovna když se tady koukám na tenhle subscribe button se zvonečkem, což byste určitě měli udělat a to je vedlejší. Tak se tady koukám na ten Daimyho dům, který už je poro rozpadlý, jo, Daimy už tam dávno nebydlí. Tak mě napadlo, že možná by tam mohl mít, daj mi ještě nějaké přebytečné diamanty. Tak jo, tak pokažte, má tady daj mi něco, jo, tak tady má, tady má jeden tak diamantů, no, tak chybí nám ještě nějakých... 35 taků diamantů, no to nevím, jak jako úplně seženu. Jo, to je celý tady tenhle ten inventář. Musí mít zaplněný diamantama, no. Ale jak to seženu, ty jo? Jo vlastně, daj mi má ještě tady nahoře nějaké věci, tak ukažte. A tady má emeraldy, těma má si nezaplatím a ukažte. Uuu, tak přece jenom tu zbyly nějaké diamanty, no tak tohle seč mají znu hezky. Tak, tohle jsou nyní moje diamanty, tak, dobrý, já si to tady takhle krásně naházím, tak, dobrý, no, tak teď máme nějakých 10 staků diamantů, což je lidi jako super, ale stále nám chybí těch 26 staků, no, jako, ty jo, kde bych to mohl ještě sehnat? Kdybych se šel někoho zeptat třeba dala nebo takhle, hm, to se mi úplně nechce, ty jo. Se jich takhle ptát na diamanty a to. Já víte co? Jediná věc, co mě tak ještě napadá, jo, tak je tady k ta banka, ve které si můžu počít ty diamanty. A potom je v podstatě můžu hned platit, protože ty diamanty mám v tom domě. Pokud je samozřejmě ten v uvozovkách exekutor kone sebran, No dobrý. Tak já tady zaběhnu teda do banky a tyjo, tady je nějaká cedulka. A to vypadá jako nějaký portalu ukažte. Diamanty zadarmo. No jako lidi nevím, jestli se mi chce úplně tomu dlec tomu věřit. co to? Pane bože, co tady dělá tenhle creeper? Jo, jde ode mě pryč, jde, jde, Ty, co to je, pane bože, za creepera? No nic, lidi. Já skočím asi tam dolů, takže hop. Uh. A uh, lidi, kde to jsem? Jak to, že jsem v nějaké vězení? No a jak to, že je to tady celé z bedroku, co to má znamenat? No lidi, tohle nevypadá dobře jako. To byla asi fakt nějaký podvod ty diamanty zadarmo a ještě jak ten creeper mě tam vystrašil. No tak jsem prostě do toho skočil, no a teď jsem tady zavřený, halo, pomoc, pomoc, ty. Počkej, není tady něco pod postelí tady v záchodě, no na něj si můžu jenom takhle sednout. No a potom je tady tenhle ten obraz a lidi víte, co se říká. Prostě v Minecraftu za obrazy vždycky něco je, takže já to zkusím. No tak tady nic a teď tady. A jo, něco tady fakt máme Tady je fakt průchod, lidi No tak počkat Jo, a máme tady krumpáč, no tak to je dobrý Sice je to jenom stounový krumpáč Ale tak furt lepší než nic, že ono Takže já si tady rovnou takhle odkopu Jo, a tam vidím už nějakou díru, tyjo Tak ukažte, kam vede Teď jsme zase v nějaké baseno Ale já to odkopu tady, tak Jo, teď se dostáváme do další basy A jo tady to vypadá Jako vypadá to jako nějaký bludiště, lidic No tak ukaž. Jak se tudy má dostanu? Ukáž tudy má, A tady ne, nevadí. Tak já zkusím jít tady, tudy, a tak tady taky ne, tyjo tady taky. Hm, super, no tak lidi, tohle bude ještě nadlouho, no. Ukažte, tak já to teď zkusím jít tady, tak ukažte. Jo, tady je. Jo, tak zkusíme to tady. Hm, tak tady nic, no nevadí. Tady a ne, tak on, co jsme nepřešli, tak jsme přešli odsaď. A teď, když zkusíme jít tudy. Lidi, tohle vypadá nadějně. A jo, fakt jsme se tady někam dostali, jo, tady jsou nějaké dveře. A máme tady nějakou čestku a v ní je meč, jo, jako lidi. A co budeme potřebovat meč? No, já vejdu tady. O, oh, co to, pane Bože, je? Jo, to, to jsou, jsou dělací bedrokový Steveové, nebo co to je? No počkej, já radši od něho dejdu, ať se postaví, jo, ať jdou na svoje Pozice. No a teď na ně Tak, pojďte. Tak, tady máte. Tak, ty jo. No, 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 ale tohle nevypadá dobře. Já musím jim utec musím jim utec, Tak, dobrý, dobrý, dobrý. No, dobrý, já se půjdu zase tady schovat. Tak, teď je budu odsud hitovat. Jo, oni se přesto nedostanou, tak to je dobrý, lidi. Tak já je můžu tady hitovat. Oni jsou na ty dveře moc velcí, tak já je budu hitovat tady odsud. No a snadu, že za chvilinku zabiju ty jo, ale kolik mají ještě HPček, co to má znamenat? Tak, dobrý, jeden by byl dole. Tak ještě, myslím, že další čtyři tam jsou, nebo pět jich tam je. Tak já je takhle rychle pozabím, tak jeden dole, teď tady k tydle, no tohle je jednoduchý, tady máte a tady máte, dobrý lidi. Tak tyhle bedrokové Steve jsme porazili, no a zajímalo by mě, co bude v další růmce. Jo, co to tam vykukuje? Ehm, um, jo, enderdačí hlava, ne, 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 ona mě hituje, pane bože, jdi pryč, jdi pryč, tak dobrý. Uf, pane bože, co se tady děje? Může by to někdo vysvětlit? No pokažte, tady máme nějaké dveře, ty Tady si máme asi vybrat. No já zkusím tyto. No lidi, tak to se by teda moc nepovedlo, no tak teď už víme, že tady tyhle dveře jsou správné. Oh, tady je zase ta endračí hrava. Já ji nemůžu ale hitovat, co to je? Počkat, je tady něco? Tady nic není, ty jo. Jo, to je ta rumka, jasný, jo, tudy se dostaneme, no dobré, ještě, že ta dra Ender dračí hlava je pryč. No, teď je tady creeper hlava, no, tohle už není fakt vtipný, ty jo. Ukažte, ty jo, tady někdo je, halo? Ten mě hituje, no pojď sem. tak, tady máš, ukažte, je něco tady uvnitř? Aha, jo, a já jsem se tady ještě navíc zavřel, no, tak to je fakt skvělý, tak teď se budu takhle muset pomaličku odkopat. Tak, dobrý, tak já ty dveře tady vrátím, no ukažte, co máme tady. Tady jsou dveře někam dál, ale tam asi nepůjdu. Já nejdřív zkusím jít tady a tyjo, tady je čestek. Co tohle lidi má jako znamenat, to jako, fu, tak asi tady něco v Českách bude. Ještě, ty jo. O, počkat, proč se ty česky takhle otvírají? Ty co to má znamenat? Počkat, no dobrý, já radši půjdu je co nejrychleji otevřít, kdyby náhodou tady na mě zase vyskočila ta Enter Ender dračí hlava. No, jasně, už je tady. Co tva to dořeknu, tak je tady. No, ale ještě ji tady vidím chodit. No, to mě tady někdo trolí, ale tak počkat. Musím prohledat co nejvíc. O, oh, teď mě někdo hitnul, no, tak to je fakt skvělý, ty Ať mě to přestane probajtovat, co to je? Ach, jo, no nic, já se tady prohledám tak a. Oh. Ty jo, tady je dalších devět taků diamantů, no tak to je skvělý lidi. Tak teď už nám chybí fakt jako málo diamantů, ale počkat. Já budu muset nějaký asi věci vyhodit, jo, no tak ty mříže potřebovat nebudu. Tu exekuci asi taky ne, úplně, mm. A teď mi ještě ty věci mizí, no tak to je fakt skvělý, no zatím si nechám jenom ten meč. No víte co, ten pikek si nechám taky a můžeme se vrnout tady. Tak a co pak máme tady, ty jo, tam vidím další ty bedrokové Stevie, no tak pojďte, no. Tak, tady máte. Tak, tady máte, dobrý. No, oh, tak tadyhle musíme tak nějak dobít, no, tak nějak, jo, tohle je strašný se stíhá tady fajtit. Oni jak jsou slabí, nebo víte co, já tam zkusím naběhnout nějak, i když... A ah, to nebude dobrý nápad. Já zkusím pozabíjet, nebo počkejte, dostanu se tam. Jo, dostal jsem se tady a ty, co tady máme, o, oh, tady je nějaký parkour. Tak počkej, já zkusím vyskakat a oni teď půjdou za mnou a já je budu hitovat odsud ze zhora. To bude asi mnohem lepší, ty tak, tady vás pohytuju, takhle no, tihle se tam zasekli, no. No, tak teď tady dostanete, tady k tímhle stone ale ty už nemám moc jako výdrže ten stone sword. No snad mi to ještě na tyhle vydrží, tak, poslední hit tady k tomuhle. Tak, to už je dofajtím takhle. Tak, dobrý lidi. Tak, porazili jsme je teda, a ty co máme tady? Jo, tady máme nějaký východ ven, ale tam zatím nepůjdu, jo. Já teď asi půjdu přeskakat tady k tele protože jsem si tam všiml nějaké česky. Tak tam by mohly být další diamanty, no. Aha, ty jo, co Tam je jako bariéra, nebo co tam je, ty jo? Tak no, tak zkusím to přeskákat teda no, teď jsem tady spadl. Je, aha, tady žádná bariéra není no, tak to bylo divný no, asi jsem to nějak blbě skočil no, tak já to teda tady takhle jednoduše proskáču, tak a tak. Dobrá, já se budu ten česky, dál lidi, musíme doufat, že tam budou diamanty, tak se ukažte. U, dva staky diamantů no, o můj bože, tak to všechno beru, No a lidi, vypadá to, jo, teď se mi to tady ani nevejde, 64 diamantů tady budu muset nechat. No ale tak lidi, vypadá to, že máme těch 36 taků diamantů, no a myslím si, že teď můžeme skočit tady dolů, takže tak. Dobrý, tak do tohohle jsem se trefil krásně, kdo by se do tohohle toho problému netrefil, a ty jo, co má znamenat toto, no ta endrdělačí hlava už uteč. Když jsem se vsejnou, tam dostal, he, čau, už mám všechny diamanty, ne, počkat. To teď se jeden vyhodil. No ale ty co je toto, no to fakt jako nevím. No nic, já lidi asi doběhnu tak nějak do městečka. Tak, ukažte, jo, to jsem takhle blizoučko, počkat, není tam, jo, tam je ten parkour, dřevňáčka, jo, jestli si na to video pamatujete, jo, tak tam jsme skákali takovýhle ten parkour, aby jsme dostali dřevňáčka domů, pokud jste to video neviděli, tak se na něj určitě podívejte, máte ho nahoře v kartě, no ale teď to nebudu nadále obkecávat a doběhnu asi domů, No, víte co lidi, až doběhnu domů, tak se vám tak nějak ozvu, takže zatím se mějte. No tak lidi, tak já už jsem skoro uměl baráčko, jak můžete vidět, já teď oběhnu tady nubíku v baráčku, přeskočím tenhle plot, no a běžím se zaplatit tu exekuci, tyjo. tak ukažte, vidím ho tam někde, tyjo, kde ten exekutor pro boha je, halo, pane exekutor, pane exekutor, kde oh, pak jste, no, no, oh, dobrý den, dobrý den, no, co dobrý by, den, co, tyjo, proč máte v sobě tuhle dračí hlavu, to, jakou, ježiš, je, je, no, kde, <laughs> Jo, jasně, dračí hlava. Jinak, jak se říkalo, že těch, dia těch 36 taků diamantů nebudu mít. Tady je hezky, máte, tady vám je hezky, takhle vyházím. Tady je to, máte všechno, tak. Teď vám to budu vyhazovat půl hodiny. Ale mám všech 36 taků diamantů, můžete si to klidně propočítávat, jak chcete. Ale tenhle dům mi prostě budete muset vrátit. Tak, teď vyhazují posledních pár staků, teď poslední tři, dva, jedna, tak. Tady je, máte? Mě vaše diamanty vůbec nezajímají, takže já tady jdu hodit pěkně takhle. No, žádné takové, žádné tak. takové, no. No kým... a to řeknu úplně na rovinu, protože tady tento dům už někdo koupil, takže... No, nekoupil, žádné takové, no, jasně. Počkat, tady, cheleme se, proč tady je tenhle bedrockový týpek? No, já bych to viděl úplně jasně. Žádné takové, hezky vypadněte z mého baraku, já se tady s váma nebudu prát. Jo, já je na No, dobré. Zaplatil jsem to teda. Vy nejste žádný exekutor, vy jenom tady děláte takovéhle podvody, jo. To není pravda, to není pravda. No, žádné takové, hezky, hezky odejděte z mého baráku, Děte pryč. Tohle bylo exekučně zabaveno. Sedačka tohle, žádné takové, zabaveno. žádné takové, jděte bylo pryč. To bylo zabaveno. Vy jste si koupili jenom barák a nemovitost, jo, takže No, žádné beru. takové. Nerozbijte mi To je papoušek, jo, takže kvída byl zabavený, takže kvída taky beru. Tak, ne, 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 ne. Tak, po Žádné takové, dejte sebou. mi zpět víra, co to má znamenat. Tak, dobrý. O, oh, počkat no, lidi, zbyt, počkat, já musím si udělat. Nechte. Já musím Kroměj udělat jednu mě. takovouhle věc, já tady seberu, kde mám ten Godsword, kde ho mám? O, oh, tady mám jenom blbé diamanty, ale jinak, ach jo, můžete už konečně provat? odejít z mého baráku podvodníku? Je, podzemní bunker, no, tak to se taky zabavuje. No, žádné je, takové, je. přestaňte mi to tady rozbíjet. Jo, přeci, Tady je Godsward! Godsword, zabavíme Godsward, tak. Žádné takové, hezký jděte pryč z mého baráku Jděte pryč, odejděte mě. No dobrý no, tak ten Borez je zabil, ale naštěstí odešel Teď někam utíkal, no ale lidi On mi normálně ukradl kvída, no Hezky mi... Pane, můžete mi aspoň vrátit toho kvída? Jedinou věc, o jedinou věc vás žádám O, lidi, tak... Kvída asi nemáme tak nějak, no ale tak Já si pro něj dojdu, já si pro něj dojdu, ale lidi já si myslím, že pro toto video by to mohlo být všechno, takže pokud se vám dnešní video líbilo, tak určitě zanechte odběr se zvonečkem a like na tomto videu, jelikož mě to neskutečně podpoří a taky je to zahrbo, takže pokud se to ještě neudělali, tak to určitě napravte. Taky se určitě můžete podívat na můj Instagram, mám to zajímavé fotečky a stolíčka, takže tam by určitě hoďte follow. No a taky mám super členství, které by je spousta super výhod, už bábe. 8 členů, takže šeb čelů bez děkuji. No a i pokud ty se chceš přidat do naší balé rodiky, tak si členství určitě můžeš zakoupit. No nic, to je pro toto video bylo všechno. Já s vámi. Je, yeah, nazdar tím... kloky, tak čau. No mám žádné takové a no, nazdar.